Čau, já jsem Martin, jsem ze Stay Hero a vítám vás u nového videa. Tohleto video jste si vlastně odhlasovali vy na mém Instagramu a chtěl bych se tady s váma trošku pobavit celkově o podnikání, o nějakém biznisu a nějakým způsobem se s váma podělit se svým příběhem, protože vás to poměrně na Instagramu zajímalo. Tak já bych začal asi úplně od samého počátku, kdy jsem vlastně začal nějakým způsobem vyvíjet nějakou iniciativu k tomu dělat tyhle ty věci. Bylo to zhruba a na střední škole, asi v 17 letech, a v té době my jsme s klukama hodně jeli fitness, sledovali jsme takový ty tehdejší fitness hvězdy, jako byl Grznár, Tomáš Klíč a tak podobně. A v tu dobu se tady na českém internetu objevil člověk, který si říkal Filip Vinč. A Filip Vinč je vlastně podnikatel, který v té době rozjel celkově fitness brand, který se jmenoval Rye Beast. Byla z toho velká kauza, možná někteří z vás si tu kauzu pamatujete. Šlo vlastně o to, že Rye Beast spamovali různý fitness skupiny na Facebooku a rozesílali tam discount na jejich produkty. V tu dobu tam přišla asi nějaká první myšlenka, když jsem si říkal, Martine, mohl bys zkusit založit nějaký brand, něco svýho, nějakou značku, něco, co by vlastně reprezentovalo tu ideu, kterou jsem měl v hlavě. A Filip mě tím hodně inspiroval. Pochopitelně on to nedělal úplně dobře, co týče toho spamování a tak. Ten projekt potom poměrně rychle skončil, ale nastartovalo to nějakým způsobem asi tu moji kariéru. A já jsem vlastně s tímhletím nápadem přišel za svým spolužákem a s tím jsem v tu dobu seděl a začali jsme během hodin a přestávek ve škole nějakým způsobem diskutovat a promýšlet nějakou strategii, protože já jsem do těch věcí nechtěl jít úplně sám z začátku, protože já jsem v 17 letech byl mladý kluk a vůbec nic jsem neznal. Neměl jsem žádný zkušenosti, nevěděl jsem, jak funguje biznis, jak fungují daně, jak se celkově fakturuje a takovéhle věci. Což jsou jako základní věci, ale v 17 letech mě toho to vůbec nezajímalo. No a my jsme nějakým způsobem začali promýšlet, co bychom teda mohli dělat, a přišel první projekt, který všichni znáte, je to projekt, který funguje dodnes, a je to Stay Hero Clothes. Začali jsme vlastně vymýšlet vlastní oblečení. Mimochodem ten název, to je poměrně vtipná historka. Já jsem to psal už tehdy do nějakého článku na web, možná tam ten článek teďka ještě je. A vlastně šlo tam o to, jak vůbec vznikl název Stay Hero. My jsme s Vojtou, to je ten můj spolužák, snažili nějakým způsobem vymyslet něco trefného, něco, co si lidi zapamatujou. A skládali jsme různě slova, napadl nás právě Stay Hero, byl to jeden z nápadů, bylo to tuším o hodně matiky, jo. Takže neberte si ze mě úplně příklad, radši byste měli počítat příklady, co v matice jsou, ale já jsem vděčný, že jsem asi v tu dobu příklady nepočítal, protože jsme vymysleli tenhle ten skvělý název, který máme až doteď. A v podstatě, jak jsme začali jsme plánovat nějaký lehký návrhy, řešili jsme celkově vůbec, jak to budeme dělat, jo, protože teďka už to vidím malinko jinak, ale v 17 letech já jsem vůbec netušil, kde budeme oblečení vyrábět, jestli budeme dělat třeba potisky, výšivky, kolik co stojí, jestli je lepší objednat trička z Číny, nechat je potisknout, nebo třeba nechat vyrobit úplně tady trička. A bylo takový komplikovaný. Nakonec jsme se rozhodli, získali jsme kontakt na jednu výrobnu přímo tady v České republice. První várku oblečení, co jsme dělali, tak jsme dělali čistě jenom pro naše známí. My jsme si dopředu my jsme prostě roztroubili, že teďka chceme dělat tenhle ten brand, chceme vyrábět oblečení, a naši známí si od nás předobjednali oblečení, ještě v podstatě ani reálně nevěděli, jak to bude vypadat, a udělali jsme takhle, já nevím, prvních třeba 50 kusů oblečení, které jsme měli už předobjednaný předem, takže jsme to okamžitě prodali, což bylo super, nás to úplně brutálně nastartovalo, neměli jsme na tom téměř žádnou marži, ale spíš vnitřně byl to takovej ten první krok, ve kterém jsme si uvědomili, tyjo, to jede, my jsme teďka objednali 50 kusů oblečení a během 3 dnů nebo týdne to bylo pryč, na v tu dobu nedošlo, že to bylo předobjednané oblečení asi, ale měli jsme z toho strašnou radost, tak jsme začali vyrábět postupně víc a víc a pak se to nějakým způsobem zaseklo. Teďka už vím, že oblečení není úplně ten nejlepší business, který jsem mohl začít dělat ve svých 17.
a asi bych začal jinak v dnešní době, ale nelituju toho, naučil jsem se na tom hodně, ale co je důležité říct, hodně lidí si v té době myslelo, chodilo za náma, klepalo nám na ramena a říkalo, kluci, dobrý, vy jste super, vy musíte, vám to oblečení jede, vy na to musíte vydělávat. Ono to v té době bylo tak, že jsme na tom prodělávali, já jsem na tom prodělal desítky tisíc korun, ale to moc lidí nevidělo. Takže tohle byl takový můj start toho, jak jsem začal a nějakým způsobem se začal vyvíjet dál a já jsem si začal všímat, že to oblečení není asi úplně ten nejlepší biznis, který bych mohl v horizontu nějakých pár let rozjet ve velkým, protože já jsem mám, doteď mám, moji vzorové jsou třeba Mark Fit, Christian Gassman a tak, což jsou lidi, kteří mají taky svoje brandy, jsou to fitnessáci a nějakým způsobem k tomu jsem vždycky chtěl směřovat a pořád směřuju, ale uvědomil jsem si, že to není úplně jednoduchý, tak jsem začal vymýšlet nějaký další způsoby, jak vydělat peníze na to, abych mohl živit svoji firmu, která dělala oblečení, Stay Hero. Tak jsme se vlastně postupem času dali dokupy s Márou. Máru znáte z druhého kanálu, Stay Hero, mimochodem, kdo nemáte odběr, hoďte tam odběr. A začali jsme vymýšlet vlastně způsob, jak vydělat peníze na tom, co nás baví. My jsme v té době dělali parkour do teďka děláme a začali jsme hodně vystupovat, protože to bylo poměrně oblíbené na všech kulturních a sportovních akcích, takže jsme začali obepisovat celou republiku, všechny možné akce a začali jsme nabízet parkourový vystoupení. Musím říct, že tohleto byl asi jeden z nejlepších kroků, co jsem v životě udělal, protože z začátku to byla katastrofa. My jsme neuměli pořádně vystupovat, neuměli jsme mluvit s lidma, ale ty lidi se nám hlásili, takže jsme ty vystoupení odjeli. My jsme si to strašně užili, ale teď, když se na to dívám zpětně, tak ty vystoupení byly katastrofální. Fakt, na rovinu, to bylo hrozný. Nebylo to systematicky, nemělo to hlavu a patu, ale z toho jsme se poučili a nějakým způsobem se tohleto vyvíjelo. My už tohleto děláme vlastně třetím rokem a postupem času jsme na to začali nabalovat další a další věci. My jsme vlastně první rok, jak říkám, museli jsme obepsat ranec akcí, na pár jsme byli a druhý rok se nám začali vlastně hlásit lidi jako z Velký Pardubický, vystupovali jsme na Velký Pardubický, navázali jsme spolupráci s firmou Urban Challenge a všelijakýma možnýma takovými společnostma, díky kterým jsme si potom mohli daleko víc viditelnit, takže my jsme postupem času začali získávat popularitu v uvozovkách a nějakým způsobem vlastně dneska už to funguje tak, že se nás ty lidi objednávají, že už se nemusíme úplně vyloženě nabízet, ale za tu dobu, za ty 3 roky jsme objeli už si myslím přes 100 akcí a už nás pár lidí vidělo, což bylo super, protože právě tímhletím my jsme si vydělali nějaký první takový větší peníze a mohli jsme ty peníze investovat do brandu. A teďka můžeme investovat do brandu. Tyhle ty vystoupení měly ještě jeden další důležitý úkol. A bylo to udělat vlastně brandu celkově reklamu. Takže my jsme na těch vystoupeních naše oblečení propagovali jsme se navzájem. Začali jsme tvořit na YouTube, možná proto vy na mě teďka koukáte, protože jste pravděpodobně viděli nějaký naše předchozí video. Začali jsme nějakým způsobem se zajímat i o sociální sítě. Sociální sítě děláme třeba rok a půl. Nějakým způsobem jsme tam zase vyrostli trošku. Nemáme doví jakou popularitu, ale nějaký dosah tam je. Už máme nějaký okruh lidí, který na nás koukají. A já jsem teďka malinko odbočil. Já se vrátím zpátky k tomu biznisu. Takže jak jsem říkal, začali jsme dělat tyhle ty vystoupení. No a postupem času jsme vlastně založili další firmu, o který asi nikdo z vás neví, nikdo z vás skoro neví, že tohle to dělám. Mám vlastně eventovou agenturu a skrz eventovou agenturu my děláme všelijaký akce se sportem spojený, děláme různý tábory a všemožný projekty, já tady o tom úplně nechci mluvit. Každopádně eventová agentura začala fungovat poměrně rychle, protože jsme už v té době měli spoustu kontaktů. V dnešní době mimochodem je to všechno o kontaktech. Ideální, začněte si sbírat už dřív kontakty, až si uděláte nějakou velkou databázi lidí a potom se vždycky s tímhletím daleko líp pracuje.
No, agentura v dnešní době už funguje parádně. My zprostředkováváme různý akce, děláme, dohazujeme třeba nějaký účinkující a tak podobně. Toho teda nechci úplně rozebírat. No a vlastně nejpřelomovější rok byl pro nás rok 2019, vlastně začátek roku, protože jsme vymysleli jeden obrovský projekt, který funguje doteď a ten projekt nás nějakým způsobem živí a můžeme z něj právě financovat ty věci, o kterých jsem mluvil na začátku. Takže tenhle rok my jsme udělali ohromný pokrok a posunuli jsme se zase trošku dál. A teďka je to úplně šílený, já si už ani jako neuvědomuju, co všechno děláme, protože tady se rozjeli věci jako modelingový věci, nějaká videoprojekce, další dvě firmy vznikly. Musím říct na rovinu, že tenhle ten rok je pro mě jedním z nejlepších roků v mém životě, protože v kariérním životě se mě nebo nám celému týmu podařilo udělat spoustu věcí. Máme skvělý tým, který perfektně funguje a já si myslím, že si ani neuvědomuju, co všechno se tady teďka kolem mě děje. Každopádně velký díky patří i vám, co nás sledujete, protože nějakým způsobem můžeme společně růst a tyhle ty věci se můžou dál hezky vyvíjet. Já bych chtěl nakonec říct pár mých tipů, mých postřehů pro ty třeba, kteří jsou v 16-17 a přemýšlí o nějakým takovýmhle biznisu. Já vám radím, běžte do toho, kluci, holky, běžte do toho, vůbec se toho nebojte, začněte nějakým způsobem něco budovat, nemusí tam vůbec jít o velký peníze, tam jde spíš o to, aby vy jste se naučili nějaký systém, aby vy jste se naučili nějakým způsobem organizovat svůj čas a naučili jste se ty věci, co se živnosti týče a tak, protože předpokládám, že v 17 prostě nemůžete založit úplně SROčko ani živnost, ale spíš se to nějakým způsobem můžete naučit a nebojte se poznávat nové věci, nebojte se riskovat samozřejmě v rámci možností. určitě neprodávejte dům svých rodičů a takový podobné věci. ale určitě poznávejte a učte se. A myslím si, že je úplně to nejlepší začít v tomhle věku, protože ve věku, kdy vám je, dejme tomu 17, 18, vy ještě nemusíte řešit problémy, které řeší normální lidi, nemusíte řešit nájem, nemusíte řešit jídlo, nemusíte řešit děti, neřešíte auto, neřešíte pojištění a tak podobně. Vy teďka jste absolutně téměř bez výdajů a ty peníze, které ušetříte, tak když to řeknu blbě, i kdybyste je nějakým způsobem utopili v tom vašem biznisu, tak to není takový problém, jako když ty peníze utopíte a máte na krku rodinu, účty a tak podobně. Takže pokud můžete, snažit se to během školy budovat a jakmile školu ukončíte, tak můžete v tomhle tom šlapat naplno. Já sám pořád ještě studuju a dělám při tom tu práci. Je to teda hardcore, občas spím hodně málo hodin, ale tohoto bych nechal na nějaký další video. Pokud se vám tohoto video líbilo, nezapomeňte hodit like. Do komentáře můžete napsat, jaký další video byste chtěli. Něco zase ve stejném duchu. Rád tyhle ty postřehy a věci budu sdílet právě s váma. Pokud máte nějakého kamaráda, který se třeba v tomhle tom nějakým způsobem snaží realizovat, budu rád, když mu můj kanál doporučíte, ideálně třeba tohoto video. A nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, dávám tam dost často různý tipy, které by vás mohly zajímat. A to už je fakt všechno, mějte se krásně a vidíme se u dalšího videa. Čau.